Zdravím všechny ze strany Slipky, právě se nacházíme u druhého partu a začalo to tak, že budeme lítat tady s tou paní, která vypadá jak nějaký bubák. Chtělo to, na ani chvilku jsem to měl rád, kdysi chvilku ne. Počkej, teď si nepamatuju, jak se to dělá. Aha jo, Arkem se zrychluje. Ty co děláš? Už jedem, nebo co mám dělat? Jste připraven? A už... Ježišmarja, to je hrozné. Ale zatím celkem úspěšně jedeme. Ty vole. To už mám projet 82, se pokakala. Ježišmarja. Už jsme u 12, což není zase tak špatné. Jdem. Tohle to celkem prdel. Tam se nějaký čas ubírá. Jo, 18 no, dělej, ty vole, to trvá tež dlouho. A tady ještě někdy předtím byla asi pamatuju nějaká tajná karta, kterou musíme pozbírat. Ježišmarja, jeď. Tam nahoře v tom kolcu si pamatuju, tam byla karta schovaná. Jdem se tam podívat, jestli to otevře. Ano, jasně, tady děkuju. Parfazovi, to už to nechám, nebudu ztrácet čas. To vždycky tatík kradl ty karty, jak to hrál, my jsme to hráli celá rodinka. Děkuji. Hop, už jsme u žlutých, mění se barvy, ježišumarja. Jsem tam. Tak. Šup. Ježiši. Tvor, dělej. Ale bože, to je jak vchod do análu. Onem. Dobré. Další anus. Proboha anusové prstinky. Nejde sem. Ježišmarja, jsme teprve v polovině, se posral, ne? A času máme méně jak polovinu, kurva pojebané, to jsme zasrali. To jsme celé zasrali. Jedem. Tak. Doufám, že to nemusím projet všechno jako... Jestli to mám projet všechno jako za ten čas, tak to nevím paní, jako to se trošku zesrala. No a teď jsme toho nabrali hodně, už jsme u nějakých červených, to je finálně. Tak, ne, to je asi tím časem, ne? Máme málo času, tak to je červené, nebo jsme u konce, tak to je červené, nevím. Ještě 20. Tam se zase otevírá něco. A ne, kurva, takové zdržování. Mám to nebo ne? Jo. Tak jedem, pojď. Jo. Ne. Do prdele. A počkej, doufám, že to nemusím dělat znova. To byla skvělá ukázka, tak dobré. Hezký, a ještě body máme. Kurva, my ten pohár snad vyhrajeme letos. Cože? Jo, jakože tam nahoře, aha. Tak to jsme dobrý. Od roku 18 pro boha, to je jaký rok tohle, toto? Asi to ještě staré, oni to nemají telefonáty. Hodina Wingardium. Jo, to jsou furt nějaké hodiny, to je dobré. Ježiš, co to je? Je tady kniha, kdybych chtěl omdlít, tak dobré. Takže 1 hodinu létání máme úspěšně za sebou. Tady kotlík s penězma, pardon, s hovnama. Dobré. Ježiš, to tež něco dává. Pojď. Ještě, to víckrát můžu. Dělej. Tak to všechno poberem. Poberem tady ty hovínka. Ježišmarja, kolikrát mi to ještě chce dát? Ježišmarja, no to bych to budu nekonečně, tak to nechám tak. Tady ještě z toho vezmeme 1 hovno. Jestli spadne. Ano, spadne hovno. Máme 47 hovínek a teď asi tady. Si nehodím moc brzo, proboha, vždycky všude po mně čelí, že jdu pozdě. Alohomor. Ježišmarja. Ježiš, za zkreslení, ty vole. Doufám, že to nebudu muset dělat 4krát, a taky mi dáš pak body, Hermelíno? Myslíte, že mi... Ano, já vím, že mám držet myš. Tak. Ježišmarja, to je hrozné. Jo. Mám to tam. No, už teď jsme to zvládli. Jo, 83, to není špatné na poprvé. To je krásné. To bylo docela působivé, Harry Cripple. Ona mi dává body. Jo, to mi dá profesor kratiknout.
Ježišmarja, ty děláš nějak rychle, ne? Ty bábo jedna plesnivá. Takhle. Ježiš, to jsem posral. Pojď. To mi dá taky pan Kratík Cloudbody? Jo, ještě mi dá. 76%. No dobré, ale to už by stačilo, ne? Ty bábo jedna. Já už to nedokážu líp, tyjo, to už bylo úplně můj vrchol tohle. Zajímavé, že ona tak strašně určuje, kdokoliv. Počkej. O, Zmihozel vede už stejně, to jsou bastardi. Ty byli vždycky pozadu. A tady jenom ti zelenáči naserou. Karty máme 2 z 25. Až kouzelné, to jsou ty karty. Co to máme? Merlin? Albus Brumbal? To je dobré. Tak to je dobré. Tak to musíme pak sbírat, všechny karty musíme najít, ježišmarja. To jsem zase posral. Nebo ne? A zatím jsme všechny kreslení úspěšně udělali. No uvidíme, 80% to nevím, ale jo, že by, jo, je to tam. Asi další 15 bodů, dobré ty vole. Hermelino, ty si barka. A nekývej tak tou hlavu, vypadáš jak potrat. Ježišmarja, doufám, že to ještě budu dělat jednou, že? Pane bože, a potom to použiju na ten zámek, výborně. Ježiš, běž už do prdele, ty krávo jedna plesnivá. A tak já to ještě zrobím. To už ale budu jebat. No tak. Keďže bych to takhle všechno mohl začát zamazat. A všechno bych měl. Ježiš, dívejte, jak mám malo procent. A ještě mi to pár procent přidalo, to je celkem dobré. Ne, tak to už ne. No, na sersi, ty krávo. A tak 95% to už je hardcore. 30 bodů pro Nebelvir, díky Hermelino. Si teda přidáváš sama sobě, ty jsi taky ten. Kurva, už jsem zapal, jak se to jmenuje, Nebelvír. Otevři je, dobře, já to zkusím. Tady? Teda to fakt funguje. Právě jsem ti tady zatáhl, abych ti tu mohl znásilnit. O, tak jo. Počkej, to tež. A tady něco je? Ježiš, zase jsem potrat. Nemám tu kartu za ním? Bylo celkem... O, ty vole, z něho se fakt no fakt, že jo, ty vole, dobrý to rytír. Tak jdeme si pro tu kartu zase. Já ani nevím, k čemu ty karty jsou, a tak to je asi jen tak tady. Co tam vůbec je, nějaký jednorožec, dvourožec? To je nějaká čertice. Yeah. Výborně. Jdeme. Takže paní Hermelínko. No, tady ta knihovna. Ježmarja, co to je? Na tu kouzelnou truhlici? A to mám tež pak, aha. Tak jo, vyzkoušáme. Jo, to je celkem dobrá blbost, na to, že to je pro malé děcka. No, tak se v tom, počkej, to, ježiš, to mi tež dá, že by tam byla zase nějaká další karta. Ne, je to paní žaba. Ale životy máme plné, paní žabko, takže to nám je k ničemu. Vy jste taková krásná žabka, si vás možná na nohy můžu nasadit. Dobré, nic. Obraz, obraz funguje. Pojď kartičku, dej mi tam kartu, truhla. No, z toho zase spadnou jenom ty sračky určitě. Který Kreba Goyle, nebo jak se Freda George vždycky chtěli 25 a my už máme 54. Otvor. Děkuji, pane Anále. Žužmarja, děcka, kam běžíte? Ano, dobře. Nejdříve si říkal, já to věděl, že něco z toho půjde otevřít. Ježišmarja, ty vole. Který architekt to tu dělal, by mě zajímalo teda. Tady ale musí být karta. Ježišmarja, to jsem se tady vláčel kvůli pár hovnám. To už nepotřebuju. A tak vemu si to, že tu jsem. Tak to je asi všechno, co jsme mohli. Takže jdeme tady. Ježiš, to vypadá zase na nějaké další kreslení, to mě poser. Jo, to je ten kratík, no ještě dobré. Ano. A taky si tady očerní nebyl tu hlavu, nebo tam? Ne, to nebyl. A to vypadá celkem jednoduše, to snad nějak zvládnu. A k čemu nám to je? Aha, to je Wingardium Leviosa, no dobré. No a tady to už budeme přeskakovat, to už jako s tím se nebudu piplat. No, to by mohlo být těch 50, ne? Ježišmarja, já jsem nezvládl hned první pokus. Tak to budu dělat znova, ne? Takhle jsem vás to nenaučil. Ty mě to ještě vůbec nenaučil, ty. Teď nic mi napadá. I když na takového malého prcka by se to dalo vymyslet hodně.
Ježišmarja. A to jsem řekl, že to vypadá jednoduše. No tak vypadá to jednoduše. No taky to je jednoduché, akorát, že já už na to jebu. No ale zvládl jsem to. To bylo na prváka dobré. Děkuji. No a ještě tady ten udělám a tam ty další už jebu. Doufám, že to nebudu muset dělat všechno 4krát. Ježišmarja. No tak už ani tady ten neudělám, jak vidím. A jo, tak ten ještě jo, a dokonce s přehledem. Díky, prcku. A ty neřvi. Teď zkusíme udělat ještě tady tímhletím způsobem. Jo, děkuji, děkuji. Koukneme se, kolik mají tam ti. Oni jim to furt přidává těm buzerantům. Zeleným. A ještě nás tím modří dohání, ty vole. Počkej. Ještě takhle celé zamažu. Stane se něco? Pojď, to musí být. Aha, tak ne. Ale budeme mít tak 10%, takže není špatné. No, ty dobře jsem to trefil. Ne, tak ne. No. Takhle to nefunguje. No, dobré, 15 bodů a jdeme do řiti, už mě to nebaví. Dobré, no tak jo. A proč zrovna já, ty vole, proč tam nejde třeba ten tlustý, co tam sedí vzadu? Ježmarja, dívá, kde je to, jak z nějakého hororu, hej. Ano, přesuňte bednu na tu plochu, to mi je jasné. Tady nejde tu nějaká tajná chodba. Konečně už máme pár kozel, takže aspoň tam nebudeme lítat jak na začátkách kriplové. Ježišmarja, není soutěžní hvězdy. Ty jsi tam zase jak dostaneš, má koště? Díky, debile. Jdeme. Jo. Co je tady? Nic není. Jeden kotel. Z toho padnou samé sračky, dobré. Aspoň něco. Tajná místnost, nic. Ježišmarja, zase ti debilové. Co mě chcou znásilnit a zebrat mi moje hovínka. Neberte mi moje hovínka. Co to je? Aha. Zajímavé, že oni věděli, že tu přijdu, tak se otevřeli ty dveře. Ježiš, co ty tu? Nechce mi ohulit, tak ne no. Výborně, tady, když omdlíme, tak se objevíme zde, to je super. To bychom měli. Co je tady dále? Jeden kbelík. Truhla a další kbelík. Já na tomto fazalku asi už jebu. Otevřeme truhlicu. Ježišmarja, jenom hovna. Tyjo, já už na ty hovna se vysedu. 25 jich musíme mít vždycky a máme jich 69. 72. To bych to moc neodsouval, když tam je ten debil. A tak asi budeme muset. Něčemu to určitě je dobré. Nezdrhej. Pojď sem. Tak. Jsi ale kus debila. Co z tebe spadne? By mohla karta nějaká, ty fazoly je nechci. Pojď tohle. Aha, tam dáme bednu, no dobré. Dáme tam tu bednu. Ježišmarja, jak jsem byl malý, to musel být hlavolam tehdy pro mě. Když to dál nejede, tak musíme asi blíž. Pojď, jeď. Jo. To je Fast and Furious. Dělej. Proč tam nechce jet? To on má taky malý dosah, ten Harry debil. Tak. O, další hvězdice. Děkuji. Teď ještě tady toho debila musím odblokovat. Teda dobře, já. Nepředvídatelné, tak. A oni... Už má, jak se tam zastavilo na té textuře. Pojď. Op, dobré. Kotlík už sedu. Jdeme si pro židovské hvězdy. To je to, co teď potřebujeme. Počkej to, půjde zasunout zpátky. O, a tak, to už nám ničemu není. Dobře, děkuji za hvězdu, pane žide. Co tu teď? Tady vidím tohle na tomhle. Už nevím k čemu, co se zase stane teď. Je. Se zabiju. Tam je židovská hvězdice. To pak dostaneme asi zase víc těch bodů nebo něčeho.
Musíme počkat, než se nám náš výtah vrátí zpátky, mezi tím to můžeme skákat jako debili. Pane bože. Uj. Dobré, už je to tady. Hop. Není tu nějaká tajemná komnata? Tady určitě bude tež nějaká karta, někde musí tu být 100%, není možné, aby ne. Ježiš, dělej. Jak debil. Dělej. No. Dobré. Ovládá to velmi debilně, opravdu. Šiši. Co to tu je? Pojď kartico, jdu si pro tebe. Co je tam? Nic. Hop. Maria. Kdo to tu pro boha stavěl? Ty vole, tak tady bude. To je jasné úplně. Hop. Dej sem tu kartu. Nic, hovna. Tak ty. Ne. Do prdele, tam pak půjdu. Ještě jednu kartu, kdyby ne, to už ne. Kde to je, tady? Dobré, jde to zvednout. To je nějaký trpaslík, to je Zoltán ze Zaklínače. 10 bodů, děkuji. Tak. A teď kde je to? Počkej, tu jsme přišli, takže tam je další truhlice. Tam bude bez tak žabák. Dobré. Šušmary. Počkej, ty výtahy tam, já si jenom vemu tohle. Dobré, hovna, to už jebem. Kde je? Přímo akorát tady pro nás přijel, děkuji. No a rovnou jedem, pojď. Ježiš, a to co tam? A kdybych tam skočil, jak se dostanu zpátky? Ne, to tam tež nějak bude určitě jezdit. To přece není jen tak. Hop. Dobré. Zase vybité zuby. Dobře, děkuji. 10 bodů pro Cripple League. To je ale chuj malý. Dobré, jdeme. Počkej, to už můžu odejít, nebo co jsi to říkal? Já jsem to značil. Počkej, ale asi bych nemohl odejít jen tak, to by nebyly bradavice, že jo? No, šušmaria. Kamera v prdeli. Jo, tak přímo jsem to otevřel. Pojď. Karticu, ježiš, zase nějaké srajdy. Zase nějaké sračičky, za kterou si pak koupím jednu velkou karticu. Otevři se. Díky. Co tam bylo? Odpočívání ve druhém patře, nebo co? Kouknu se, jestli tam náhodou není karta, ach jo, přijdu. Může tam být i karta v tom, ne? Nebo já nevím. Dobré, já to tady ukončím, vážení velediváci. A uvidíme se u třetího partu, jestli se budete chtít dívat, tak nashledanou po sraní slipky.